Dobrý večer všem. Vítám vás u obrazovek, vítám vás u dnešního večera, nebo ne celé večera, ale dnešní hodinky, kterou strávíme s technologií Skyway, nebo s technologií strunou technologií. Já jsem měl tady trošku teďka komunikační přestřelku. Hlásili mě, jo, Milan už je přihlášený, že to nejde se přihlásit, ale už se to podařilo, tak jsem moc rád. Vidím, že se to daří většině z vás, se kterými jsem se chtěl potkat, nebo se kterými jsem počítal. Takže ještě jednou vás vítám, uděláme si zase takový zahřívací kolečko trošku, než se přihlásí ostatní. Já jsem, teď řeknu takový to nadbytečný, protože to vidíte před sebou, ale jsem Milan Drčka, jsem regionální koordinátor nebo kurátor Skyward Community pro Českou republiku. Já si tady hledám šipku. Jak vidíte, máte tady na mě spojení, to znamená telefon, e-mail, Facebook, z Facebookovou stránku. Když mluvím o Facebookové stránce, tak vás všechny prosím, sledujte, sdílejte, co se dá, lajkujte. Je potřeba, aby se naše informace nebo informace o technologii, strunné technologii, dostaly do co největší známosti mezi lidmi, aby já už jsem to někde říkal, tak se nerad opakuji, ale byl bych moc rád, kdyby se prostě v krátké době v České republice mluvilo jenom o Skyway. A to nám může zabezpečit Facebook, protože když využijeme Facebook, budeme využívat Facebook, tak jsme prostě, ten potenciál je obrovský. Každý z nás má tam stovky přátel a dokonce tisíce přátel. A když to každý z nich předá dál, tak prostě to má veliký efekt, nesrovnatelně větší efekt než jakákoliv reklama draze placená, kterou jste nikdo nečte, nesleduje. Víte, že reklamy se vypínají a tak dále, ale Facebook se čte, protože kolikrát se mi stalo, že sedím v kavárně a nebo prostě kdekoliv a vidím, že lidi spolu sedí a místo toho, aby si povídali, tak se koukají do mobilu a prostě čtou si něco na Facebooku nebo zprávy a tak dále. Takže to je velký nástroj, velký a mocný nástroj. Aha, jenom mi píše, že je bouřka. No možná se někomu z vás nedaří. To počasí je teďka prostě, já nevím, jak bych to charakterizoval, Sodoma Gomora. Ještě před 2 hodinami bylo asi 18 stupňů a teďka je tam 6 stupňů, bouřka, vítr, lítá to tady. Myslím, že budou nějaký polomy, protože lítají tady větve a jsou tady slyšet rány. Takže změna počasí přišla, protože zítra má být trošku zima a trošku mokro, ale potom se zase má počasí zlepšovat. Takže ještě jednou vás vítám, pustíme se do toho. Dneska bych chtěl navázat, víte, že během dopoledne, konkrétně od 10 hodin, děláme webináře pro úplný nováčky, nebo respektive pro potenciální investory, kteří jsou ještě nezainvestovaní, které potřebujeme přesvědčit, aby si zainvestovali. No a teďka večer se to trošku změnilo, my jsme měli technický, já jsem jenom technický webináře a teďka děláme webináře pro pokročilé investory, pro ty investory, kteří už si něco zainvestovali a chtějí prostě informace a chtějí se utvrdit a ujistit, že je všechno v pořádku. Takže já bych teďka pokračoval pro ty účely, co jsem říkal, protože já ještě dovysvětlím, proč to vlastně takhle je. My jsme, víte, že my pořádáme veřejné prezentace po celé republice, Praha, Brno, Hradec Králové,
Přerov, Ostrava, Mladá Boleslav. A to jsou pravidelný. A potom na objednávku prostě další města, Plzeň a podobně. Takže a to se teďka nekoná už víc než 2 měsíce, takže proto jsme trošku museli pozměnit skladbu našich webinářů a proto jsme je zhustili, takže jsou webináře každý den. Každý den i dvakrát denně. Dvakrát denně každý den, kromě pátka a soboty. Takže včetně neděle. Mimochodem, zítra bych chtěl pozvat vás všechny na webinář, který je výjimečně od 6 hodin. Vede ho František Solár, já tam budu se účastnit trošku, nevím ještě přesně svoji úlohu, ale budou to otázky, bude tam odpovídat vedení Sky Capital, Sky World Community, otázky z pléna, otázky, které jste si připravili, otázky, které jste tam naposílali. Takže se na to moc těšíme, dozvíme se spoustu nových věcí. Tak když jsme u těch nových věcí, na konci tohoto webináře se taky těším. Vám řeknu jednu zásadní přelomovou novinku a trošku ji rozebereme, trošku ji popíšeme. No, pojďme teďka na to, aby jsme si řekli společně, co to vlastně struná technologie je. Struná, protože vidíte tady struny, vidíte tady svazky, kterým se říká struny, které se předepínají až na několik tisíc tun podle zatížení. Já jsem vždycky říkal na 12 tun, ale to je ta lehká doprava, ale teďka, když se v šarže instaluje těžká nákladní doprava, trať pro těžkou nákladní dopravu, tak tam se to předepíná opravdu až na 40 až 50 tun. Tam se počítá s nosností přes 5 tun. Budou se tam připravovat kontejnery, o které je mimochodem obrovský největší zájem, když jsem u toho, tak řeknu, že se to trošku jako přeměnilo, ten vývoj a čas. Prostě trošku předbíhá myšlenky pana Anatolia Mického, který skříkal, první bude osobní doprava, ale na to bude nejspíš naopak, první bude nákladní, konkrétně kontejnerová doprava, takže na to už existují objednávky a zálohy. Tam se nám čeká, až se rozjede první trať, 2,5-kilometrová trať v Šarže ve Spojených arabských emirátech. Takže struny jsou zalité ve speciální směsi. Je to obalené kovovým pouzdrem a nahoře je hlava kolejnice, která se ještě přebrušuje, je naprosto hladká, po které se jezdí 500 až 600 km v hodině. Takže si můžete představit, že tam nesmí být nic, žádný výčinovek, nic, prostě nic, ani ty spoje, které se svářejí speciální metodou, aby prostě nevytvořili se tam prohlubně, aby to nedrncelo jako na kolejích. Vy, co jste byli v Marina Gorce, buď loni nebo předloni, a co jste se svezli, tak víte, že tam prostě není opravdu cítit nic. Takový trošku jako důkaz pro to, co říkám, který jsem si uvědomil, až jsem poprvé vystoupil z té kabiny, tam jsem absolvoval jízdu v městské kabině, v městském minibusu, to znamená, jsme tam stáli a všichni jsme fotili, všichni jsme filmovali kolem, dění kolem, no a uvědomili jsme se až venku, že jsme se za celou dobu nepotřebovali podržet žádného madla, tak jak to je třeba v metru nebo ve vlaku. Takže opravdu naprosto plynulý rozjezd a akcelerace. Prostě, kdybyste se nedívali ven, že prostě ty stromy, to okolí kolem vás se nějak začalo pohybovat, tak si ani neuvědomíte, že akcelerujeme. A to samé je to se zpomalením, to znamená s brzděním. Nepoznáte, že se brzdí, nepoznáte to ani tak, že byste se museli chytat prostě při brzdění. Takže absolutně, teď jsem chtěl říct bezpečně, ale k tomu se dostanu za chvilku, ale absolutně pohodlné cestování. Tady vidíte komunikační kanály, v kterých vede vše. Veškerá komunikace, veškeré napájení, to se odehrává přes hlavy kolejnice.
ale tady budeme mluvit o tom, že to je autonomní systém, to znamená, tak jak říká pan Vinický, člověk ten systém jenom monitoruje, ale ten systém se řídí sám. To znamená, když si představíte, já nevím, desítky, stovky unibusů a unibajku a unikontu a tak dále na tratích a teď se musí vzájemně vyhýbat, vzájemně se nesmějí dojíždět a tak dále. Když tam vznikne překážka, tak musí ten signál přes ty komunikační kanály prostě okamžitě jít dál, v případě zpomalení musí zpomalit všichni a tak dále, a tak dále. Není to tak úplně jednoduché přes ty výhybky, pokud se budou dostávat na jiné druhy tratí. Tak to všechno je prostě řízeno automaticky, autonomně a všechno potřebuje nějaké komunikační kanály, tak jak to tady vidíte. Možná ještě řeknu, že v každém dopravním modulu, v každém unicaru, unibajku, unibusu je víc než 250 různých senzorů, které sledují prostě všechno, sledují trasu před, sledují okolí, sledují sami sebe, to znamená teplotu ložisek, chvění ložisek, teplotu motoru a prostě další únavu materiálu. Všechno se sleduje a pokud by mělo dojít k nějaké nenadálé události, tak už ten systém to prostě dopředu ví a už dopředu plánuje, sám o sobě prostě plánuje nějaké třeba odstavení nebo odtažení nebo podobně, pokud tam vidí, že se třeba některé ložisko přehřívá a podobně. Takže, nebo pokud tam ten systém prostě vidí, že se blíží nějaká mimořádná událost. Takže to všechno se odehrává v těch komunikačních kanálech. Jak víme, nestavíme nebo nepotřebujeme inženýrské sítě, tak jako všechny stavby, všechno vede těmito kanály. A když už se u toho nestavíme ani komunikační tratě, ani technologické cesty, to znamená, všechno se dopravuje po stávajících trasách, které už jsou postaveny, materiál se dopravuje nakonec té trasy, kde se pokračuje s výstavbou. A víte, že nedávno, nebo někdo nevíte, bylo to na našich stránkách, že byl dokončen první fáze vývoje neurosítě, přizpůsobené pro strunou dopravu. Víte, že ten systém, tomu se dneska říká inteligentní systém, ten systém zabezpečuje samozřejmě bezpečnost, autonomitu, je to inteligentní systém s velmi dokonalou diagnostikou a systém je samozřejmě schopný reagovat na překážky na trati a na všechny ty události, které jsem trošku popsal. Ono tady by se dalo mluvit opravdu hodně dlouho. Ten systém vidí až 500 metrů před sebe, půl kilometr před sebe a dokáže prostě před jakoukoliv překážkou samozřejmě zpomalit, minimálně zpomalit nebo zastavit, ale zároveň dát signál celému dispečingu, celému tomu autonomnímu systému, aby prostě všechny ostatní vozidla se nějakým způsobem přizpůsobily. Není to opravdu jednoduché. Zkuste si představit celou síť Transnet kolem celé planety, kde budou jezdit miliony vozidel a ty miliony vozidel nebo velká část z nich se prostě musí přizpůsobit nějaké ojedinělé překážce na trati. Takže ten systém, mimochodem, mě znám líbila jedna věta autora, nebo jednoho z autorů tohoto systému, myslím, že se jmenuje Konstantin Nikiforov. Když už jsem u toho, já musím říct, že v Bělorusku jsou tak jsem chtěl říct mozkové kapacity, ale moc se mi to nelíbí, tenhle výraz, ale jiný mě nenapadá, prostě na špičce, na světový špičce, prostě to je špička světového
světového počítačového umění, nebo jak bych to řekl, tam prostě se jezdí učit celý svět do Běloruska, aby zvládli úkoly, o kterých tady teďka mluvím. A on říká, neřekl bych, že na světě vůbec je a bude v dohledné době nějaká umělá inteligence. Je velmi těžké nás zopakovat. Takže tolik k jedné součásti naší dopravy. Mluvím o jedné součásti naší dopravy, protože těch součástí nebo těch vývojových trendů je mnoho. Není to jenom ten hlavní patent a základní patent, to znamená ta struna technologie, ty strunní kolejnice, a jsou tu další věci, třeba aerodynamika. O tom pan Nicky teďka mluvil ve svém blogu hodně dlouho a mluvil o tom, že aerodynamikou se nezabývá dneska nikdo, co se týče pozemní dopravy. Tam se s tím zabývají jenom letectví a ponorky, znamená podvodní loďstvo. Ale pokud by chtěl nás někdo dohonit jenom v aerodynamice, tak to znamená desítky miliard dolarů a o tomu odpovídající délka a doba vývoje. Takže a těch směrů je prostě mnoho a mnoho, mnoho a mnoho, ve kterých jsme, řekněme, pan Anatolij Nický má obrovský náskok před světem. Zároveň chci říct tady ještě u toho snímku, nebo když to mám na jazyku, že my nemáme konkurenci v dopravě, my nemáme v inovativní dopravě konkurenci. Víte, že třeba magneticko-levitující systém, mimochodem to je systém, který se vyvíjel více než 50 let, stalo to téměř 7 miliard dolarů, ten celý systém, celý vývoj, protože má jednu jedinou aplikaci, a to je v Šanghaji, z letiště do Šanghaje. A že v podstatě vývoj je zastaven, že prostě další realizace nebudou a že celý ten systém prostě má řadu nedostatků, minimálně bezpečnost. Víte, že se tam zahynulo přes 20 cestujících, 20 turistů. Tu nehodu jsem ukazoval, myslím, minule na našem webináři, takže se u toho nebudu dneska pozastavovat. Jenom chci říct, že magneticko-levitující systém, ještě jednou zopakuju, se vyvíjel více jak 50 let a stál téměř 7 miliard dolarů. Já se dostanu k jiným číslům a k jiným časům, když budu mluvit o naší dopravě. Takže pojďme dál, aby jsme stihli si něco říct, koukám na čas. Trošku nám to utíká. Takže máme tři druhy tratí. Tady vidíte, strunné kolejnice se malinko liší na všech druzích tratích. Lehká, pevná, polopevná. Tady vidíte, že ty nosníky nebo podpěry jsou vzdálené 30 až 50 metrů té polopevné trati. Mimochodem, myslím si, že si dobře pamatuju, pokud by tady byl klasický trámový nosník namáhaný na ohyb, tak by musel mít výšku 1 metr, aby unesl to, co unese naše strunná kolejnice. Takže to jsou ty druhý tratí a výhody předpjaté strunové technologie. No a tady ještě jednou ty výhody. Tak nejde uchopit šipka. To se mi teda stává dost často. Tady vidíte tu naši těžkou nákladní trať, to znamená tu nejdražší trať v porovnání s konvenční technologií. Vidíte ten rozdíl jenom v materiálu, v pracnosti, každý z vás si to umí představit. Naše technologie, cena jednoho kilometru, vybudování jednoho kilometru začíná na 3 milionech amerických dolarů, od 3 do 5, řekněme, podle náročnosti tratě. A ta přepravní kapacita, k tomu se dostaneme za chvilku, je větší než třeba metro.
další výhody, co týče investiční náročnosti, až 12krát levnější, a když to srovnávám třeba s našich podmínkách České republiky, s výstavbou vysokorychlostní železnice, tak je to 12krát levnější náš systém. A co se týče přepravní kapacity, už jsem to naznačil, tak samozřejmě my jsme na vyšších číslech, nesrovnatelně vyšších číslech, co se týká železnice. Časová náročnost realizace, půl kilometru tratě trvá jeden den, znamená 2 dny trvá 1 kilometr. Já bych tady chtěl trošku upozornit na to, že to je pro firmy, které to umějí. To neznamená, že když stavíme první tratě, že to takhle bude odsejpat, ale v podstatě, až budou firmy, které jsou, co se týče strojní technologie, prostě renomované, které budou mít už něco za sebou, tak je to jako když stavíte třeba vysoké napětí, to znamená stavíte podpěry, stavíte sloupy. Životnost systému, co se týče strunné kolejnice, tak je to 100 let, co se týče podpěr a dalších staveb, tak je to 50 let, to známe. Investiční návratnost 3 až 5 roků, to je, řekněme, nevídaná skutečnost, protože neexistuje hromadná, například městská hromadná doprava nebo jakákoliv hromadná doprava, která by byla soběstačná, která by, kdyby se dalo mluvit o nějaké návratnosti, takže ty systémy jsou dotované jak státem, tak magistráty měst. Pojďme to vzít trošku rychleji. O té přepravní kapacitě už jsem mluvil, dokážeme přepravit obousměrně až jede a vysokorychlost, na vysokorychlostní trati až 1 milion pasažerů denně a víc, protože ty tratě se dají samozřejmě dublovat na stejných podpěrách. Tady vidíte, že překonáváme jakýkoliv terén. Tady vidíte v tomhle případě až 500 nebo až 5 kilometrů, až 5000 metrů. Dokážeme prostě překonat vzdálenost mezi podpěrami. Dokážeme prostě opisovat terén, nepotřebujeme tunely, nepotřebujeme mosty. Takže to jsou další výhody. Tady vidíte praktické ukázky, kdy prostě tady na jezeře Bajkal překonáváme jednu úžinu, jeden záliv. Vidíte, jak se to chová ve městě, nebo jak můžeme prostě stavět na naše trati ve městě a třeba mezi ostrovy, tohle je příklad z Indonésie. Pojďme dál. Náš strojní transport je globální a komplexní. My dokážeme vyřešit jakýkoliv druh dopravy, to znamená jak osobní, tak nákladní, jak městskou, tak meziměstskou. Dokážeme jít přes vodu, dokážeme, jak jste viděli před chvilkou, opisovat terén a tak dále. Takže pojďme ještě rychleji dál. Tady vidíme, že ten systém je energeticky soběstačný. Teď se zeptám, tady se s oblibou ptám, já vím, že tady nedostanu odpověď, ale nebo možná jo, ale zkuste odpovědět si sami. Znáte některý dopravní systém, který je energeticky soběstačný? Myslím, že bych mohl tady někde zaspomínat a nebo se možná podívat, kolik se spotřebuje, ano, 2 miliardy tun paliva ročně se spotřebuje jenom v automobilové dopravě. 2 miliardy tun paliva. To je, jestli se nepletu, víc než milion vlaků. O 40 vagónech. Milion vlaků paliva, které se musí spálit. Teďka, ne, myslím se, že jsem o tom mluvil minule, tak to nechci opakovat. Každý ten kilogram, který se spálí, nebo litr, který se spálí, tak spotřebuje nějaký vzduch, nějaký kyslík přímo a ten kyslík ve vzduchu je jenom 20% kyslíku, takže pětkrát tolik vzduchu spotřebuje ten spalovací motor k tomu,
aby prostě se mohl pohybovat a mohl vykonávat nějakou práci nebo nějakou dopravu. Takže to je si myslím, že také nevídaná skutečnost, že my si dokážeme tu energii vyrobit sami a nejenom to, my dokážeme to, co vyrobíme, tak prostě nespotřebujeme celé 70 až 80% toho, co vyrobíme, tak jsme schopni ještě dodávat do místních sítí. Takže s velkou rezervou si umíme vyrobit pro sebe elektrickou energii. Tady vidíte, z čeho si pan Junický bral vzor. Vidíte tady lunochod, který jezdil po měsíci. Tady vidíte, na každém kole je elektromotor a ten systém byl napájen sluneční energií. No, takže pojďme dál. Pojďme se podívat, jaký rozdíl mezi naším osobním automobilem. Myslím, že ho máte každý z nás, ho máme doma někde v garáži nebo na ulici, minimálně v jednom exempláři, ale podívejme se, co to znamená, co tady máme pod tou kapotou. Tady to je jenom část motoru, není tady převodovka, není tady chlazení. A vidíte, jaké to je monstrum, co to váží, co tam je materiál různých, co tam je různých náplní, olejových, vodních a tak dále. A jakou to má asi účinnost. Podívejte se na naše motory, na ty elektromotory, elektrokolesa. A zatím jste si asi přečetli to srovnání, pokud bychom přepočítali energii, kterou potřebujeme my na tu kapalnou hmotu, tak je to při 150 km rychlosti 0,35 litrů oproti 8,5 litrům. To jsem tady prostě jen tak střelil od boku. Myslím si, že by to mělo být při 150 km rychlosti ještě podstatně víc, co spotřebuje osobní automobil na pneumatikách s tímto spalovacím motorem. Takže to je rozdíl 24 násobek. 24krát nižší spotřeba je u našich systémů, které v brzké době budou nahrazovat nebo doplňovat tu stávající konvenční dopravu. Tak, teď se pojďme podívat na další výhody. Ta bezpečnost, když se podíváme na stávající dopravní systémy, tak jenom na silnicích zemře 1,5 milionu lidí ročně, z toho 10 milionů nebo dalších 10 milionů lidí ročně nese trvalé následky v důsledku dopravních nehod. Víte, že pro ně pan Junický vymyslel Unimobil, znám mobil, který dokáže bez pomoci asistenta, prostě kam dokáže nasednout člověk na vozejku a který dokáže řídit člověk na vozejku, a který samozřejmě na elektrický pohon a tak dále, kterým se dostane k naší nejbližší stanici v budoucnu a může pokračovat dál. Takže je to i pro 15 milionů postižených našich spoluobčanů, kteří většinou to postižení mají ze silnic nebo z autonehod. A pokud bychom to srovnali s válkami, za posledních 100 let zemřelo, když to rozpočítáme na roky, jenom třetina lidí, o dvě třetiny lidí méně, než jich zemřelo na silnicích. Co se týče ekologie, tady bych mohl mluvit hodně dlouho, snad jenom absence výfukových plynů, posypových solí, asfaltových povrchů a škodlivin spotřebovaných pneumatik. To si myslím, že mohli bychom mluvit dál. Nízkotlaké nádrže na jedné straně, tak jak ten těma násypama, jak silničníma, dálničníma, tak železničníma, tak jak rozdělujeme ten terén, tu přírodu zkouskováváme, taky v podstatě narušujeme všechny ty vazby v té přírodě a má to samozřejmě vliv, neblahý vliv. Tady vidíme, na jedné straně jsou trvalé jezera, na druhé straně třeba sucho, vidíme spoustu věcí, když třeba cestujeme ve vlaku, když máme čas se rozhlížet, tak jako já, tak tohle všechno je tam vidět. Další a další skutečnosti, které dokážeme ovlivnit a nahradit a prostě vyřešit.
naše technologie je držitelem ISA 14001 jako jediná dopravní technologie na světě. A to si myslím, že hovoří za vše. A teď se mi to nějak ztratilo, se omlouvám. No. Jo, už to dobrý. Takže pojďme dál. Tady bych chtěl ty výhody, o kterých jsme teďka mluvili, tak bych je chtěl trošku shrnout. To, co vidíte před sebou, je z materiálu, ze sbírky materiálu OSN, kdy my jsme se stali součástí, jak víte, v květnu loňského roku, součástí programu udržitelného rozvoje, programu OSN. A ty výhody, které jsou tady vyjmenované, tak v podstatě potvrzuje zpráva OSN, nebo respektive oni jsou autoři popisu těch výhod. Takže ekologická kompatibilita, vysoká bezpečnost, nízké investiční náklady, nízké provozní náklady, rychlá investiční návratnost, životnost, rychlá realizace, jednoduchá konstrukce, energetická soběstačnost, komplexnost, globální charakter projektu, komfort přepravy a tak dále, tak dále. Já to nebudu všechno číst. Prostě to, co tady vidíte, asi pak k tomu ještě jednou vrátím, to je všechno, ty deklarované vlastnosti jsou potvrzené už certifikacemi a zkušebním provozem a tak dále. Tady vidíte, jak to vypadá v Dubaji, ten nejmodernější město, nejmodernější dopravní infrastruktura. Vidíte, co ta doprava vyžaduje pro 5-milionové město a chci říct, že z vlastní zkušenosti chci říct, že ta doprava už je dneska, už tam mají špičky, hlavně odpoledne, v odpoledních hodinách od 13. do 14. hodiny. To prostě téměř neprůjezdné v některých oblastech a to jsou minimálně na půlce své kapacity, protože jak vidíte, všude se staví a těch obyvatel tam bude do 5 let dvojnásobek, takže co myslíte? A to je, jak jsem říkal, nejmodernější město. Je to město, které prostě pozvalo tu špičku, architektonickou špičku z celého světa, aby navrhli tenhle systém, aby ho navrhli tak, aby měl dostatečnou rezervu a vidíte, že ta rezerva prostě tady není, naopak. Takže je potřeba řešit dopravu nejenom kvůli ekologii, ale kvůli dalším věcem. Co se týče bydlení, možná ještě tady chvilku zůstanu. Zkuste si představit, že tady někde bydlíte, koukáte z toho okna, dýcháte ty lepidla, ty barvy a ty plasty a tak dále, to všechno, co nelze vyvětrat, jako v každém uzavřeném prostoru. Dýcháte, potom sjedete výtahem dolů, pak nějakou dopravou se jedete do jiného domu, kde máte své zaměstnání, vyjedete zase výtahem nahoru a tady zase koukáte ze své kanceláře prostě na jinou stranu, ale upřímně řečeno, co to je za život? Jako kde je slunce, kde je vzduch, kde je příroda, kde je zeleň, kde je kyslík, kde jsou další věci, které v podstatě vás nestresují, tak jako v těch městech. No, tady bych se chtěl přesunout rychle dál, aby jsme nezdržovali na to, co nás čeká se strunou technologií. Vidíte tady osídlené oblasti podél tratí Skyway. To nejsou velkoměsta nebo metropole, to jsou klastry do 500 obyvatel kolem každé stanice, kde se žije v přízemních rodinných domcích, kde se žije samozřejmě bez exhalací, bez kyslých dešťů, kde se žije v té čisté panenské přírodě. Já tady trošku to popusunu dál, ale pak se třeba vrátím, kde prostě v těch rodinných domcích
které jsou energeticky soběstačné, protože ta doprava nás zásobuje energií, tak jak jsem to popsal před chvilkou, které jsou, mohou být i potravinově soběstačné, protože ta zeleň s tím úrodným humusem dohromady nám tady vyprodukuje potraviny pro obyvatele toho domu s 1,5 násobnou rezervou. A hlavně, teď jsem chtěl říct, teď jsem se chtěl ještě vrátit. Prostě tady ta dostupnost, tady samozřejmě nejsou garáže, tady jdete pěšky těch 5, 8 minut, 10 minut, jdete pěšky k stanici Skyway, kde si realizujete to, co potřebujete, aby tam chodili děti do školy, nebo pojedou dál do jiného výškového domu, kde je škola, kde je nemocnice, kde jsou prodejny, kde jsou kanceláře a podobně. A nebo můžete absolvovat cestu, jak pan vždycky říká, ta pravidelná denní cesta by neměla trvat déle jak 30 minut a víte, jaký máte akční rádius nebo rádius v rozmezí 30-minutovém od té stanice Skyway, když si napočítáte jenom 500 km hodině, nebo počítat 600, ale 500, tak to je 250 km a jsem spočítal za vás, už to trošku pamatuju, 250 km prostě na obě strany. Takže ta dostupnost je prostě během těch 30 minut je obrovská. Bydlíte ve zdravém prostředí a do práce můžete jezdit téměř kamkoliv. Takže to je naše budoucnost, to je budoucnost planety, to je budoucnost, která se tady rýsuje, která se tady nabízí a o kterou stojí za to usilovat. Já si myslím, že každý z nás, opakuji, by chtěl a bude bydlet v takovýchto klastrech, v takovýmto příjemném prostředí, v takovýchto domcích nebude mít problém s nějakou dopravou a s nějakým špatným vzduchem nebo s nějakým nebezpečím, co se týče svých dětí, které si hrají na zahradě venku. No, takže to je způsob bydlení, to je naše doprava, to je to celé, co plánujeme. Možná bych mohl ještě říct jednu skutečnost, tohleto je Indie. Víte, že v Indii žije 1,3 miliardy obyvatel. Víte, že spoustu názorů na počet obyvatel na planetě prostě, řekl bych, se uchyluje k negativitě, protože hodně se mluví o tom, že tady nevejdeme na tu planetu, ale tady v Indii má panický plán s indickými vládami, že se ta 1,3 miliardy obyvatel vejde na 1/16 území Indie, na 1/16 území přízemních rodinných domcích. Zbytek území, to znamená 15/16, se vrátí do té přírodní, do té původní přírodní podoby a bude nám vyrábět minimálně kyslík a bude prostě nám dělat radost a tak dále. Takže to je ještě k těm plánům pana Anatolie Janického. No a pojďme teďka dál, pojďme se podívat na úspěchy. Tady vidíte naše politiky, kteří se už svezli v Marinagorce v našich dopravních modulech. Já jsem měl čest doprovázet, je to skupina poslanců. Řešíme tady hodně věcí, tady v České republice, nebudu dneska o tom mluvit, nemáme tolik času, už jsem o tom mluvil několikrát. Vidíte, že nejenom politici, ale že i pan Segal, například velký ekologický aktivista, je náš panda. Z jeho proslovu bych vyndal jenom jednu větu. Tady u vás vidím něco, o čem jsem vždycky snil. On mluvil o tom, že automobily s těmi spalovacími motory a na těch pneumatikách v podstatě patří už dávno na pohřebiště dějin a další
věci jsme od něj slyšeli, když se byl podívat na Mariagorce, v našem zkušení polygonu. Že máme i duchovní podporu, o tom svědčí tato fotografie Silence Dalai Lama s panem Junickým. Takže to jsou naše úspěchy, to je naše cesta, která je podporována ze všech stran. No. Za necelých 5 let provozu jsme vyrobili 11 dopravních modulů a tady vidíte, že jsme začali stavět zkušební polygon v Mariagorce v roce 2015, konkrétně v srpnu 2015. Víte, ještě jednou to tam dám, jak to vypadalo před 4 lety, jak to vypadalo loni, kdy jsme tam byli na Ecofestu. Zároveň bych vám chtěl tímto pozvat všichni, kdo můžete, kdo máte jenom trošku prostor a i finance na to, abyste navštívili letošní Ekotechnopark nebo Ekofestival, tak vás srdečně zvu, protože já jsem prostě nechyběl. Já jsem chyběl jenom poprvé, když ještě nic nejezdilo. Jinak jsem nechyběl nikdy na Ekofestu a musím říct, že bych nikdy chybět nechtěl a že to je prostě nadstandardní zážitek a že se to nedá srovnat prostě s žádnou dovolenou. Oni tam se mnou byla manželka a víceméně, ne víceméně, prostě s naprostým nadšením mi to potvrdila. Takže tolik tady ještě jednou Ekotechnopark, tolik k tomu vývoji, já se tady chytím tu šipku ještě. Vidíte, že celý ten Ekotechnopark je situován v prostředí, v nádherném zeleném prostředí, tady vidíte z aleje stromů, kde se pěstují jablka a podobně, kde má každý, nebo většina, nebo ne většina, ale někteří investoři, kteří zainvestovali větší balíčky, které mají svoje stromy, takže každý tady máme svůj strom a každý z těch, kteří jsme zainvestovali více, a ty stromy už druhý rok rodili jablka. Víte, že tady je 6 tratí, tady nákladní trať a tak dále, to nebudu teďka všechno jmenovat. Je to prostě, takhle jsem chtěl říct, že to je bývalý tankodrom, kde ta půda byla kontaminovaná mazutem, olejem, naftou, nevybuchlými granáty a podobně. Že to nebylo jednoduché prostě jenom dát do téhle podoby, tak aby na tom šlo postavit to, co je tady postaveno, to znamená zkušební polygon, kde se testují a certifikují naše nová vozidla. Tak si myslím, že to je prostě obrovská záruka pro další investory a pro nás stávající investory, ale budu mluvit ještě o těch věcech dál. Tady ještě jednou Ekotechnopark, ještě jednou pozvánka a ještě jednou pozvánka vysokorychlostní modul, jak vidíte, ještě jednou pozvánka na další Ekofest. Tady vidíte, co se realizuje v Šarže ve Spojených arabských emirátech. Vidíte tady budovu, která má sloužit jako katedra vysoké nebo katedra univerzity. Mimochodem ta americká univerzita, s kterou máme úzké vztahy, tak je hned v sousedství. No a tyhle ty budovy, ještě i ty další budovy budou sloužit pro účely univerzitní účely, to znamená pro výchovu nových kádrů, kterých má, jak víte, pan Minský nedostatek, protože i když má dneska tisíc, kolem sebe víc než 1000 inženýrů, tak je to prostě málo, řádově na jeden projekt potřebuje 100 inženýrů a můžeme si představit, co to znamená, až budeme řešit 100 tisíc projektů nebo 1 000 000 projektů a podobně, jaký to obrovský nárok na vzdělání nebo na profesionální
inženýry, kteří umějí řešit technologii Sky a plánovat, budovat. Takže tohle se staví v Šarže, tak jak jsme viděli ten polygon v Marinagorce. Tady to už není zkušební polygon, je to víceméně showroom. Vidíte tady zelený ekodům, to znamená dům, který bude fungovat bez klimatizace v tom náročném prostředí, kde si prostě nikdo z domorodců neumí představit život bez klimatizace, tak tady v tom domě bude vevnitř 24 stupňů stabilní teplota. Je to zároveň ukázka ekodomu, ekobydlení kolem těch tratí, tak jak jsem to ukázal před chvilkou. Tady vidíte těžkou nákladní trať z kontejnery s Unicontem, která bude mít nosnost 5,3 tun nebo 5,5 tun. A vidíte tady další tratě. Tady ta trať, 400 metrová trať, už je hotová, na té už se jezdí, to možná uvidíte na další, ano, na dalších obrázcích, se ještě podívám dál, ano. Takže to jsou věci, které máme z velké části za sebou. Co se týče v Šarže, tak tam budujeme, dobudováváme. Na to budou potřeba ještě investice a o tom budu mluvit za chviličku. Za chviličku. Musím to zkrátit, čas nám utíká. Ještě než budu mluvit o investičních příležitosti a investicích, tak bych chtěl říct, tohleto je výroční zpráva, nebo řekněme audit za rok 2018. Audit za rok 2019 ještě není potvrzen, bude tak zhruba za měsíc nejdéle. Tady vidíte, že jenom základní jmění činí 55,5 milionů amerických dolarů. To je základní jmění, které je větší, než má například Běloruská národní banka, ale na loňský rok už se základní jmění zvýšilo na 74 miliard, takže to je, jenom když se podíváte na nemovitosti, 27 budov a staveb jsou ve vlastnictví naší společnosti. My všichni, kdo máme zainvestováno, jsme spoluvlastníky. Pokud budu mluvit o Spojených arabských emirátech, tak tam máme pozemky, jejichž hodnota je více než 1 miliarda amerických dolarů. To je tržní hodnota pozemku, které vlastníme ve Spojených arabských emirátech. Takže ta investiční příležitost dneska, na rozdíl od dobou, když se vrátím zpátky, třeba 3 roky zpátky, kdy nebylo nic. Prostě, když já jsem poprvé investoval s manželkou, tak nebylo nic, bylo jenom pan Minický a jeho myšlenky, to, co měl v hlavě. Dneska nejenom, že máme vyvinutou technologii, nejenom, že vstupujeme na trh, ale máme nemovitý majetek, to znamená, naše investice jsou podloženy nemovitým majetkem. Myslím si, že to je velmi, velmi zásadní myšlenka a velmi je dobré si uvědomit, že ta nejbezpečnější investice je vlastně do nemovitosti. Tady to je, jak jsem slíbil, ještě jednou se vrátím k OSN. Tohle to jsem vytáhl ze sbírky materiálu OSN. Tuhle tu větu, ale v těch větě tam samozřejmě je dobrý si to přečíst. Když si vygooglujete, když si dáte do Google SDG, tak na prvním řádku objevíte tuhle sbírku materiálu, na straně 100 se dočtete vše o Skyway. Ale možná jste to zatím přečetli, já to přečtu. Perspektivy, které nabízí struna technologie, daleko přesahují hranice programu udržitelného rozvoje a souvisejících projektů, včetně dobře známého Kyotského protokolu. Takže to je zpráva o naší technologii, která dalece překračuje všechny známé a dostupné technologie, konkrétně dopravní technologie. Takže vidíte, že nemáme, a ještě jednou po třetí řeknu, nemáme konkurenci, tak jak to i ve svém blogu pan Junický definoval, zdůvodnil a docela obšírně popsal, že ani není možný. Teď jsem mluvil před chvilkou o
o tom autonomním systému. Ani v tom autonomním systému nás v dohledné době není schopen nikdo dohonit, ale pan Jinský se tam zmiňoval třeba i o aerodynamice, ale tam jsem vlastně už taky mluvil. Takže jsme jediná dopravní technologie, která dokáže a dokonce dalece přesahuje hranice, které nastavil Kjótský protokol a program udržitelného rozvoje. To znamená, já to ještě řeknu jinými slovy, jsme se týče dopravy, ale i dalších věcí, máme humus a tak dále, bydlení jsem naznačil, ale jen se týče dopravy, tak jsme jediné řešení pro planetu. Jediné řešení pro planetu. Pojďme dál. Tady vidíte, už se blížíme k těm investicím, vidíte, jak se vyvíjí její společnosti, když zůstaneme u dopravy, tak třeba Mercedes-Benz, BMW a podobně, jak se vyvíjejí akcie, když si prostě zainvestujete do společností, jako je třeba Apple. Vidíte, jak se to vyvíjí od začátku, od roku 2000 do dnes. To bych chtěl nechat už takhle otevřeno. Tady máte nějaké investiční příležitosti, investiční balíčky. To přeskočím, protože mám pro vás už to zásadní, velmi zásadní překvapení. Možná, že už o tom víte, protože to na stránkách objevilo, na našich stránkách během dnešního dne. Takže vidíte, že si můžeme dneska zainvestovat s úžasným diskontem 1:60 nebo 1:100. To si myslím, že je nebývalá příležitost. Já jsem mluvil o tom. Víte co? V posledních několika měsících se státy a soukromé společnosti potýkají s ekonomickými výzvami. Já tady doslova cituju. Pro úspěšné překonání krizového období je třeba rychle přijmout nadstandardní opatření. Celý svět je prostě v hluboké depresi, krizi. Víte, čím to bylo způsobeno, celý svět v podstatě stojí. Výrobní kapacity, ale hlavně služby, všechno stojí. HDP, národní důchody, prostě minimálně o 2/12 spadly. Přesto naše technologie, tak jak se vyjádřil pan Vinický, a to tady někde budu mít na to ještě zpětný snímek, se nespozdí ve svých termínech, ale v každém případě potřebujeme dofinancovat showroom v Emirátech, potřebuje dofinancovat to, co je tam potřeba dodělat, to znamená ještě 3 tratě dokončit, minimálně 1 kontejnerovou, aby mohly vznikat první adresní projekty, aby přišel ten systém samofinancování, to znamená, aby už nám zákazníci začali platit zálohy a tak dále. Na to je potřeba. My jsme teďka, já jsem se vyjádřil před webinářem, mi volal jeden významný kolega náš. My jsme, jak jsem se vyjádřil podobně, my jsme teďka v cílové rovince. My jsme těsně před přetržením cílové pásky. A pan Vinický řekl, že koronavirus nás nezastaví. Prostě nezastaví. Ale může nás zbrzdit, může nás spozdit. Tak tady skupina společností Strojné technologie nám vyšla vstříc tímhle úžasným diskontem. Víte, že máme k dispozici 400 miliard akcí, něco přes 400 miliard akcí a máme rezervu podílu, která umožnila vedení prostě se vrátit k takhle úžasnému diskontu. Já ho za chvilku ještě trošku víc popíšu. Takže čeká nás úžasné období, co se týče třeba našich investic a dalších a pozvání dalších investorů, protože tohle to jsou nebývalá čísla a za nebývalé směšné investice nebo směšně malé, možná tady by mě mohl někdo napadnout, prostě malé investice, nebudu říkat směšně, nakoupíme
prostě obrovské, obrovské množství podílů. Tady vidíte třeba investiční balíček za 50 dolarů měsíčně po dobu 12 měsíců. Je to, já tady musím říct, je to dělané tak, že kdykoliv z toho můžete vystoupit bez toho, abyste ten balíček schodili. Jo, to znamená, když veš po čtvrté splátce už nebudete mít na další, tak vám ten balíček zůstane, ale s diskontem 1:25. Když z toho vystoupíte nebo nebudete moc dál platit v 11. splátce, tak už vám to zůstane celé, co jste zaplatili s diskontem 1:50. No a pokud to doplatíte celé, tak tam máte diskont 1:60 při investici 50 dolarů měsíčně. 50 dolarů měsíčně nějakých 12, takže zhruba, nebo no, něco takového podle kurzu. A myslím, že když počítáme kurz 24, tak tam vychází nějakých 12. Takže 12, 1200 korun měsíčně. Další balíček je za 100 dolarů měsíčně, anebo 1200 dolarů najednou. A tady už máme diskont podržte se, diskont 1:100. Diskont 1:100 na balíček za 100 dolarů měsíčně nebo za 1200 dolarů jednorázově. A zase máme tady progresivní diskont, to znamená, tak jak jsem to popsal, prostě když skončíte v desáté splátce, nebudete mít dál naplacení, nebudete z nějakých důvodů chtít dál platit, tak vám zůstává diskont na to všechno, co jste zaplatili, 1:60. To je prostě úžasný. Zatím ty balíčky byly koncipované tak, že když jste nedoplatil, tak prostě spadnou, museli jste zainvestovat v jiné etapě s horším diskontem na něčeho jiného třeba. Tady máte rezervovaný diskont 1:100 po dobu 12 měsíců. Můžeme být dávno někde jinde. Já chci tady dělat nějaké prognózy. Budu se rozbíjat už 10. 20. projekt. To znamená nabíhat samofinancování, že prostě víceméně naše investice už ani nebudou potřeba, ale prostě ta výhoda tady zůstává. A dál budeme doplácet takovýhle balíček s diskontem 1:100. Těch balíčků si můžete do konce června nakoupit, kolik chcete. Není to omezeno. Takže pojďme do toho a možná bych doporučil, než abyste si koupili jeden balíček jednorázově, tak si rozplaťte 10 balíčků, já nevím. To prostě záleží na vás, ale v každém případě je to příležitost nebývalá, úžasná. A já si pamatuju, když loni k výročí narození přišel balíček, ta akce 70, jak se, a myslím, že víc než zdvojnásobily investiční aktivity, ale to se nedá srovnat s touhletou nabídkou, prostě nedá. Já očekávám prostě obrovský vzestup investičních aktivit po celém světě samozřejmě, protože jak víte, lidi se vracejí do práce, lidi, potenciální investoři, prostě jednak se vracejí ke svým příjmům a jednak také si uvědomili, že nemusí být vždy ten jejich příjem trvalý. Že prostě jakýkoliv příjem, i když máte, vlastníte hotel třeba, tak může velmi ohrozit jakákoliv prostě další situace. Takže je rozumné si vytvořit trvale rostoucí doživotní rentu. No. Pojďme se podívat dál. Tohle je balíček Inotrans, který samozřejmě zůstává. Do téhle doby byl nejlepší a zase po červnu bude nejlepší investiční balíček, ale tady už to je trošku jinak. Já bych tady chtěl připomenout Tesla Motors, víte, kdo to je? Tesla Motors, to je společnost, která vyrábí elektromobily. Já bych tady chtěl poukázat na to, jak za posledních 10 let se
se znásobila hodnota akcí Tesla Motors. Teď je to takový prudký nárůst, který se spadnul a zase to vrátilo do toho trvalého rostoucího trendu. Ale dneska je to 28,5 násobek hodnoty, původní hodnoty před 10 lety. A co tomu říkáte? Tady vidíte hodnotu před 10 lety, hodnotu, jakou to má dnes. A já tady chci říct jednu zásadní věc. Elektromobilita, nebo řekněme produkt téhle společnosti nemá budoucnost. Asi to každý víte, že elektromobil má ekologickou stopu 2,5 nebo 2,4krát horší než auto se spalovacím motorem. Nebo teďka rozebírat, už jsem to rozebíral několikrát, asi každý víte, o co jde. Jenom ten přísun, ten zdrojový přísun, prostě z tepelných elektrárny a tak dále, baterie, které zatím nejdou recyklovat, ty automobily používají tyto baterie, i když už jsou dneska na světě recyklovatelné baterie, minimálně dva systémy, ale ještě nejsou natolik tolik schopné výroby, aby mohly zásobit automobilitu. V každém případě ten elektromobil prostě jezdí po asfaltu, jezdí na pneumatikách, zná to všechno, co nám škodí, protože jenom dneska už je zaasfaltována rozloha větší než pět Velkých Británií, která nám prostě bere kyslík, bere živnou půdu rostlinám, které vyrábí kyslík a tak dále, a tak dále. Takže to je Tesla. Takhle se vyvíjí společnost Tesla. Já to tady mám proto, že jsem vám chtěl teďka ukázat, řekněme, porovnání. Porovnání naší investice, třeba i do penzního spoření, ale to tady asi nebudu rozebírat, to si myslím, že je každému jasné. Když investujeme 120 tisíc, co dostaneme? Dostaneme to, co jsme tam nainvestovali, už trošku něco, ale pokud budeme mluvit o hodnotě, kterou to má, tak ta se akorát bude rozpouštět, protože to bude utrácet a o nějaké trvalé rentě není samozřejmě řeč. A pokud budeme investovat do naší technologie, ten nejmenší investiční balíček za 6 tisíc korun s diskontem, pardon, jinak po 23, tak tady nakoupíme nominální hodnotu společnosti, pokud to vyjádřím v českých korunách, 138 tisíc korun. No ale to už jsem popisoval minule a předminule možná. Já bych tady chtěl, já jsem tady spočítal ten investiční balíček Step Up, když se podíváte na investici 14 400 korun, to znamená 1200 amerických dolarů. Jo, mám to dobře. Tak za tu částku s diskontem 1:60 nakoupíme majetek společnosti v hodnotě 864 tisíc korun. Takže opakuji, za 14 400 nakoupíme hodnotu společnosti, nominální hodnotu společnosti vyjádřenou v korunách za 864 tisíc korun. Co myslíte? Je to dobrá investice. Pokud půjdu dál na balíček za 100 dolarů měsíčně, to znamená za 1200 dolarů, balíček za 28 800 korun, za 28 800 korun nakoupíme, vidíte, jak se to tady krásně zdablovalo, nebo znásobilo, nakoupíme majetek společnosti v hodnotě 2 880 korun. To je prostě úžasné. Pokud bychom přemýšleli o tom, jak se to bude vyvíjet dál, a porovnávali to s čímkoliv. Můžeme to porovnávat třeba s firmou Apple a tak dále, s firmou Boeing. To je jedno, já jsem to tady zkusil porovnat s firmou Tesla nebo se společností Tesla Motors. Tak se pojďme podívat. Kdyby se to vyvíjelo jen
jako Tesla Motors, tak tady máme za 10 let, za 28 tisíc, za 29 tisíc necelých, hodnotu majetku vyjádřenou v korunách 82 milionů korun. Potom roční dividenda vydělala skoro 2,5 milionu roční dividenda, což je 205 tisíc korun měsíčně. Je to dobrá investice. Víte co, já se tady musím trošku smát, protože na řadu investorů to má pozitivní vliv, ale řada investorů říká, nech si ty báchorky. Já tady musím říct, že to nejsou báchorky, zkuste se jenom zapřemýšlet o tom, co ta vaše investice nebo co ta investice vašeho potenciálního investora může udělat. Můžeme přemýšlet, jak chceme, a já si myslím, že nejlepší je porovnání. Porovnání s podobnou dopravní technologií, porovnání prostě s výrobcem, který přišel na trh s elektromobilem nebo prostě s dopravní technikou. Můžeme to porovnat třeba i s Boeingem, to je jedno. Prostě nejlepší je prostě, to prostě s něčím porovnat, než si prostě něco vycucat z prstu. To já neříkám, že se to takhle bude vyvíjet, nebo jenom takhle bude vyvíjet. Já si myslím, že protože naše ambice jsou 50% dopravního trhu. A tady rozhoduje jenom čas. Tady rozhoduje jenom čas, jestli to urychlíme dalšími investicemi, anebo to necháme plynout pomalejším tempem, prostě rozhoduje čas, jestli to bude za 10 let, nebo třeba za 8, za 7, nebo za 15, to prostě nehraje roli, ale bude to. Prostě to bude, protože planeta nemá analog. Nemá alternativu, zkuste si zamyslet. Mluvil jsem o maglevu, prostě konec vývoje, mluvil jsem o SkyTrain, kde prostě to je na začátku vývoje, to je ten systém, který vyvíjí NASA s Izraelcema. Navíc to je taky magneticko levitující systém, takže bude mít stejné problémy, minimálně stejné problémy jako maglev. Prostě a Hyperloop, to je, pokud se to někomu povede, já samozřejmě bych mohl mluvit o Elon Muskovi, ale víte, že se to vyvíjí asi na 5 místech naší planety. Takže pokud se to některé skupině povede v nějaké dohledné době, tak to je prostě jenom vysokorychlostní nebo hyperrychlostní systém, který prostě nemůže jezdit ve městě, nemůže jezdit mezi, já nevím, Hradcem Králové a Pardubicemi třeba. Takže znovu opakuji, nemáme konkurenci, to jsem měl taky na tohle téma debatu nedávno s jedním investorem. Samozřejmě, že prostě argumenty jsou argumenty a já jsem citoval, nebo cituji, minule jsem citoval doslova slova pana Anatole Jevnického, dneska jsem taky něco naznačil. Znovu opakuji, prostě nemáme konkurenci a 50% dopravních trhů. To Tesla Motors prostě nikdy mít nemůže. Takže pokud to srovnávám s Tesla Motors, tak to jsou tyhle ty čísla a další úsudek si udělejte sami. Já se podívám, co tam mám dál. Možná ještě na podporu to, co jsem říkal. Světové silnice, vyjádření pana Anatole Jevnického. Světové silnice a především automobilová doprava je to pravděpodobně nejstrašnější lidský vynález. Takže světové silnice, konkrétně automobilová doprava, je to jedno, jestli to je elektroautomobil anebo automobil se spalovacím motorem. Prostě je to nejstrašnější lidský vynález. Mluvme o nehodách, mluvme o ekologických dopadech a tak dále. Já tady bych chtěl zakončit, souhlasím za přetažení, dnešní webinář zakončit tím, že my všichni jsme ti, kteří jsme tomu pomohli a můžeme pomoct. A můžeme dál pomoct. Ale víte co? Není to zadarmo. Je to, vyžaduje to nějakou aktivitu, vyžaduje to nějakou vlastní investici, ale já jsem řekl, není to zadarmo, jsem řekl z jiného důvodu. Pokud pomůžeme něčemu dobrému, pokud pomůžeme dobré věci na svět, tak
tak za to dostaneme odměnu. Prostě ten vesmír se nám za to odmění. A to, jak se nám za to odmění, to vidíte v téhle tabulce. Nebo můžete vidět. Můžete si to třeba viděli 10, ale já bych to spíš vynásobil s tím, to, co je tady v té tabulce. Rozumíte mi? Takže pokud tomu chceme pomoct ještě víc, nějakou další aktivitou, jenom tím, že to prostě zveřejníme na Facebooku, jenom prostě, že o tom budeme mluvit, že si dál zainvestujeme a tak dále, prostě jakkoliv tomu pomůžeme, nebo že přivedeme nějaké politiky do toho, nebo nějaké biznismeny, prostě jakkoliv tomu pomůžeme, vždycky se nám to vyplatí. Se nám to vyplatí minimálně tak, že prostě pro ten vesmír, pro ty naše děti jsme něco udělali. Takže tím bych chtěl končit, já se omlouvám za přetažení ještě jednou a chtěl bych popřát krásný večer, krásný zbytek večera a těším se moc na další webináře a těším se taky na to, že se uvidíme, že příští měsíc začneme už s těmi veřejnými prezentacemi, mě to moc chybí, to setkání s vámi a tak se moc těším do Brna, do Prahy, do Hradce, do Trutnova, do Ostravy, prostě všude. Všude, kde prezentujeme my, nebo Ruda Vajgo s Dášou Chlebíkovou a podobně, nebo Míra Kuchválek. Všude i tam jezdím se jednou za čas zúčastňovat a přispět nějakýma dvěma, třema větami. Takže všude se na vás těším a těším se na další spolupráci. Děkuju moc a krásný večer. Krásnou dobrou noc, krásné sny. Mějte se moc hezky.